Dobrovolný hasičský sbor Kamenná Poruba, okres Žilina, tudíž velmi vzácná návštěva, si děkujeme, že jste vážili tu cestu k nám. Složení týmu Koš, Roman Směško, Představíc, Juraj Sádecký, strojník Tomáš Rybáry, Bčka Tomáš Vereš, rozdělováč Petr Sádecký, pravý proud Richard Kádek, levý proud Michal Sádecký. Nebo dobrovolný hasičský sbor Kamenná Poruba má 70 členů a byl založen v roce 1921. Největší úspěch je 5. místo na mistrovství Slovenské republiky v požárním sportu a nejlepší dosažený čas 13.34, ale je to na 2B. Kamenná Poruba běhá Slovensko-Moravskou hasičskou ligu, kde se běhá na 2B, takže pro ně to bude tady u nás soutěž na 3B, premiéra, uvidíme, jak se s tím poperou.